Teď se přesunem trošku k malému Maxovi. A nikdy jsem se na RTF nekoukal, protože mi není 18. To jsem byl fakt ještě hodně malej. Zná si někoho ještě mladšího v té době? Ahoj, já jsem Maxim, díváte se na RTF. Jsem to řekl dobře. Jo, tak jsem to řekl dobře, jo, super.